ale během této doby jsem pochopila, že ty jednotlivosti, které tady máme všichni, tak jsou zřejmě nepodstatné, protože skutečně zřejmě podstatné je to, co říkala tady před chvilkou paní, nebo před chvilkou pán, nebo Matěj Kola, že opravdu tento způsob projednávání není v pořádku. A jedna z těch důvodů, které už tady byly řečeny, jinak bych se chtěla zeptat, jestli je tady nějaký zástupce politiku města Brna, magistrátu, ale nerozumím tomu, proč občanům nebylo srozumitelně sděleno, co můžou udělat, jakým způsobem se k tomu mají vyjádřit, proč město nevyužilo svoje mediální možnosti k tomu, aby občany informovalo o tom, co mohou v této věci dělat, protože tohle se týká občanů a město a zastupitelé by je samozřejmě měli zastupovat. Pak bych se ještě chtěla zeptat paní Leopoldová, která řekla, že návrh byl dán i projednání samosprávě. Svým zkušenostmi píší je to tak, že samospráva několikrát připomínkovala, ať už ten územní plán, který si dělal v roce 2011, nebo ty současné připomínky aktualizace územního plánu, a k těmto připomínkám nebylo vůbec žádným způsobem přihlédnuto. Samospráva, která schvaluje a projednává svoje územně plánovací dokumentaci a její změny, jsou samosprávné orgány obce, tedy samosprávné orgány statutárního města Brna. Vyjádření samosprávných orgánů městských částí jsou vyjádření, která my předkládáme samosprávě města. Samozřejmě, že my o nich nerozhodujeme, je předkládáme stejně z výsledky projednání. Ale rozhoduje a odpovědnost za rozvoj města má samospráva města Brna, tedy zastupitelstvo města Brna. A jinak jsem vám ještě chtěla říct, že nikoho neinformujeme. Na webu města Brna průběžně informujeme, uveřejňujeme sdělení, stejně tak výsledku projednání v minulém roce. Je tam zveřejněno sdělení, do kterém je všechno vysvětleno, kde je popsáno, jakým způsobem my postupujeme a jakým způsobem bude to pořizování probíhat dále. V současné době je tam veřejná vyhláška, ve které se dozvíte, ve které je uveřejněno, jakým způsobem se lze vyjádřit o předloženém upraveném návrhu změny. Na webu města Brna opravdu průběžně uveřejně jednotlivé kroky postupné procesu vyřizování. Samozřejmě možná, že to splňuje nějaké formální náležitosti toho, že je to jako sporu se zákonem, ale když dneska poprvé veřejnost je vlastně s tímto komplexně seznamována, tak si myslím, že to musí mít docela velký hokej. I ten námi hodně kritizovaný koncept územního plánu, který se projednává před 3 lety, tak přece jenom byl na podost vyšší úrovni. Probíhalo několik separátních diskuzí k jednotlivým tématům po většině městských částí. A tady k tomu probíhá s občany jenom tento jeden seznamovací a zároveň doručovací dýchánek a tady se to projednat nedá. To možná vyhovuje jako té liteře zákona, ale té duchu zákona tohle jednání určitě nevyhovuje. Myslím, že nikdo, včetně mě a včetně ani pořizovatelů, pořádně necháte, jaký je vlastně rozdíl mezi tím konceptem nového územního plánu a aktualizací toho stávajícího. A v diskuzi to tady několikrát zaznělo a dává se jako zabilo občanům, že špatně padou dotazy, protože tohle aktualizaci neřeší územního plánu, tohle řeší až konce územního plánu. A když to pořád jako nevysvětlíte, tak on se nedá vyznat a nevím, co jsme se tím probírají těma 15 s ty stránkami, tak nevíme prostě, k čemu se vlastně pořádně můžeme vyjadřovat a to je vlastně nás právě a urbanistů.